Alena Novotná si otřela pot z čela, když skládala krabice se zdravotnickým materiálem na korbu svého zaprášeného pick-upu. Spalující afghánské slunce nemilosrdně pražilo na předsunutou operační základnu Sokol, kde pracovala jako civilní kontraktorka pro vojenskou zdravotnickou jednotku. Ve svých 32 letech měla Alena mozolnaté ruce, sluncem ošlehanou pleť a severočeský přízvuk, který některým mladším vojákům připadal zábavný. Za jejími zády si šeptali kruté přezdívky. Paneláková holka, říkali jí a pochechtávali se jejím obnošeným kanadám a způsobu, jakým vyslovovala některá slova. Neznali její příběh. Nevěděli, že vyrostla v ošuntělém paneláku v malém městě v Ústeckém kraji, kde ji vychovávala babička poté, co její rodiče zemřeli při autonehodě, když jí bylo 7. Nevěděli, že si na zdravotnickou školu vydělala prací ve 3 zaměstnáních, ani že se dobrovolně přihlásila do Afghánistánu, protože plat jí konečně umožní koupit babičce malý domek, o kterém vždy snila. Alena měla husté hnědé vlasy, které nosila stažené v praktickém sulíku, a oči barvy bouřkových mraků, které jakoby viděly všechno. Byla menší než většina vojáků, měřila sotva 163 cm, ale dokázala zvedat těžké zdravotnické vybavení, s nímž se namáhali i dospělí muži. Měla silné paže z let tvrdé práce a její ruce byly jemné, když ošetřovala zraněné vojáky, kteří dorazili na základnu. Ostatní kontraktoři ji většinou ignorovali. Byli to vysokoškolsky vzdělaní profesionálové z velkých měst jako Praha nebo Brno, kteří nosili drahé vybavení a mluvili o svých bytech v novostavbách v Česku. Alena jedla sama a při světle lampičky si ve své malé ubikaci četla lékařské časopisy. Už dávno se naučila, že dokázat svou hodnotu vyžaduje víc než jen slova. Vyžaduje to činy. Kapitán Petr Dvořák byl jedním z mála lidí, kteří se k Aleně chovali s úctou. Byl velícím důstojníkem zdravotnické jednotky, spravedlivý muž po 40, který vyrostl v chudých poměrech v Ostravě a rozpoznal v Aleně tichou sílu, kterou ostatní přehlíželi. Novotná říkával: vydáte za 10 těchto Nobel kontraktorů dohromady. Alena jen přikývla a pokračovala v práci, ale uvnitř pro ní jeho slova znamenala všechno. Základna se nacházela v provincii Lógar, jedné z nejnebezpečnějších oblastí v Afghánistánu. Útoky povstalců se děly pravidelně a zranění vojáci přijížděli na ošetřovnu téměř denně. Alena za svých 6 měsíců na základně viděla strašlivá zranění. Držela za ruce umírající mladé muže, kteří volali své matky, a pracovala 18hodinové směny ve snaze zachránit životy, když události s hromadným počtem zraněných zahltily zdravotnický personál. Navzdory nebezpečí a osamělosti nacházela Alena ve své práci smysl. Každý voják, kterého pomohla ošetřit, byl něčí syn, bratr nebo otec. Každý zachráněný život znamenal, že rodina doma neuslyší to zničující zaklepání na dveře, kterého se vojenské rodiny děsily. Vkládala srdce do každého obvazu, který zavázala, do každé kapačky, kterou zavedla, a do každé rány, kterou vyčistila. Diskriminace, které denně čelila, bolela víc, než dávala najevo. Když procházela kolem skupin vojáků, jejich smích často utichl a ona zachytila úryvky jejich rozhovorů. Viděl jsi tu vidlačku, jak se snaží použít počítač. Vsadím se, že ani nemá maturitu. Zajímalo by mě, jak tuhle práci vůbec dostala. Alena držela hlavu vzhůru a ústa zavřená, ale každý komentář byl jako malá řezná rána, která se nikdy úplně nezahojila. Dopisy od babičky byly její záchrannou sítí. Každý týden dorazila tenká obálka s roztřeseným rukopisem, který vyprávěl příběhy o jejich malém městě v severních Čechách. Zlatíčko, psala babička, pamatuj, že odvaha není o tom nebát se. Je to o tom mít strach a přesto udělat to, co je správné. Alena si tyto dopisy schovávala v malé krabičce pod lůžkem a četla si je, kdykoliv byla samota příliš nesnesitelná. A ironí osudu Aleně neuniklo, že titíž lidé, kteří se dívali z vrchu na její původ, zoufale potřebovali její dovednosti, když nastala krizová situace. Byla jednou z nejzkušenějších traumatologických sester na základně, s pevnýma rukama a rychlým myšlením, které zachránilo desítky životů. Ale zdálo se, že respekt vyžaduje něco dramatičtějšího než jen kompetenci a odhodlání. V noci ležela Alena ve svém úzkém lůžku a poslouchala zvuky utichající základny. Strážní věže zůstávaly ostražité a vzdálené dunění vozidel na hlídce všem připomínalo, že jsou na nepřátelském území. Myslela na babiččin malý byt s protékající střechou a ošoupaným linoleem a na to, jak odlišná je tato vojenská základna od domova. Přesto ji obě místa naučila stejnou lekci.
Přežití vyžaduje vnitřní sílu, kterou ti nikdo nemůže dát ani vzít. Když do Afghánistánu dorazil podzim, zpravodajské zprávy naznačovaly zvýšenou aktivitu povstalců v jejich oblasti. Alena si všimla napětí ve tváři kapitána Dvořáka během briefingů a toho, jak si vojáci častěji čistili zbraně. Ujistila se, že zdravotnické zásoby jsou vždy plně doplněné a uspořádané a připravovala se na cokoliv, co by mohlo přijít. Alena nemohla tušit, že během několika dní se její život navždy změní. Žena, které říkali paneláková holka, brzy dokáže, že skutečné hrdinství nemá nic společného se vzděláním, původem nebo společenským postavením. Mělo všechno společného s odvahou jednat, když ostatní nemohli, a se silou bojovat dál, když by bylo snazší se vzdát. Prozatím prostě pokračovala ve své práci, ošetřovala každého pacienta se stejnou péčí, jakou by si přála pro svou vlastní rodinu, a každý den dokazovala, že hodnota se neměří podle toho, odkud kdo pochází, ale podle toho, co je ochoten udělat pro druhé, když na tom nejvíce záleží. 15. říjen začal jako každý jiný den na předsunuté operační základně Sokol. Alena Novotná byla vzhůru před úsvitem, kontrolovala zdravotnické zásoby a připravovala se na návrat ranních hlídek. Obloha byla ještě tmavá, když uslyšela známé dunění vozidel Humvee blížících se k bráně. Rutinní hlídka. Nic neobvyklého, pomyslela si, když organizovala obvazy a připravovala infuzní vaky. Poručík Tomáš Jirásek vedl svou četu zpět z noční průzkumné mise v okolních vesnicích. Ve 24 letech byl mladší než Alena, ale vystupoval se sebevědomím někoho, kdo byl boji déle než rok. Jeho četa 12 vojáků mu naprosto důvěřovala a on nikdy nestratil muže pod svým velením. Byli unavení, ale ostražití, když jejich konvoj 3 Humvee projížděl úzkou polní cestou zpět na základnu. Alena si právě nalévala druhý šálek silné kávy, když první výbuch otřásl ranním tichem. Exploze byla tak silná, že ji srazila na zem a šodila zdravotnické vybavení z polic. Okamžitě se rozezněly nouzové alarmy a hlas kapitána Dvořáka zapraskal v interkomu. Hromadné neštěstí. Veškerý zdravotnický personál okamžitě na svá stanoviště. Malým oknem ošetřovny Alena viděla obrovský sloup černého kouře stoupající z cesty asi kilometr od základny. Srdce jí bušilo, když si uvědomila, že hlídka najela na improvizované výbušné zařízení známé jako IED. Tyto skryté bomby byly oblíbenou zbraní povstalců, často zakopané v cestách a spouštěné na dálku, když nad nimi projížděla vojenská vozidla. Komunikace v rádiu byla chaotická a děsivá. Několik vozidel zničeno, máme zraněné. Hlas poručíka Jiráska zněl napjatě, ale stabilně. Zásah IED na hlavní příjezdové cestě. Potřebujeme okamžitou lékařskou evakuaci. Alena v pozadí jeho vysílání slyšela střelbu, což naznačovalo, že útok ještě neskončil. Kapitán Dvořák běhl na ošetřovnu, jeho tvář byla zachmuřená. Novotná, máme problém, řekl, zatímco si nasazoval helmu a neprůstřelnou vestu. IED poškodilo cestu tak vážně, že se naše sanitky nedostanou skrz. Terén je pro naše běžná vozidla příliš drsný. Ale ta hlídka má zraněné muže, kteří potřebují okamžitou lékařskou pomoc, jinak tam venku zemřou. Aleně se sevřel žaludek. Základna měla nejmodernější zdravotnická zařízení, ale ta byla k ničemu, pokud zranění vojáci nemohli být bezpečně převezeni z místa výbuchu. Standardní protokol byl poslat obrněná vozidla pro vyzvednutí zraněných, ale exploze vytvořila kráter, který učinil cestu neprůjezdnou pro těžká vojenská vozidla. A co vrtulníky? Zeptala se Alena, i když už znala odpověď. Kapitán zavtěl hlavou. Z východu se blíží písečná bouře. Žádná letecká podpora nejméně 2 hodiny. Ti kluci nemají 2 hodiny. Rádio znovu zapraskalo hlasem poručíka Jiráska, nyní naléhavějším. Máme 3 kriticky, 4 vážně a 5 lehce zraněných. Opakuji, 3 kriticky zranění, kteří potřebují okamžitou evakuaci. Hluk v pozadí zahrnoval více střelby a muže křičící rozkazy. Povstalci využívali zmatku po výbuchu IED k zahájení trvalého útoku na uvězněnou hlídku. Alena se podívala na parkoviště a uviděla svůj vlastní pick-up zaparkovaný u plotu. Byl to starý a otlučený Mitsubishi L200, nic Noble, ale byl menší a lehčí než vojenská vozidla. A co je důležitější, měl vyšší podvozek než běžná auta, což by mu mohlo umožnit projet drsným terénem kolem poškozené cesty. Pane kapitáne, řekla tiše, můj pick-up by se mohl dostat tam, kam vaše vozidla nemohou. Dvořák na ní zíral. Novotná, tam venku je nepřátelské území. Aktivní přestřelka. Jste civilní kontraktorka, nevoják v boji. Zastavil se, když viděl odhodlání v jejich očích. Nemohu vám to nařídit.
Alena už sahala po své lékařské brašně a helmě. Vy mi to nenařizujete, pane. Hlásím se dobrovolně. Její hlas byl pevný, ale uvnitř byla vyděšená. Nikdy předtím nebyla v přímém boji. Její práce byla ošetřovat zraněné vojáky poté, co se dostali do bezpečí základny, nejet do aktivních bojových zón. Zvuk střelby z rádia zesílil. Hlas poručíka Jiráska se ozval znovu, nyní zoufalý. Dochází nám munice, zdravotnický materiál zcela vyčerpán. Pokud sem někdo brzy nedorazí, ztratíme lidi. Alena házela zdravotnický materiál na korbu svého pickupu. Měla základní traumatologické vybavení, obvazy, morfin, infuzní roztoky a nouzové chirurgické potřeby. Nebylo toho moc, ale mohlo to stačit k stabilizaci zraněných, dokud se nedostanou do řádného zdravotnického zařízení. Zkontrolovala svou pistoli, něco, co doufala, že nikdy nebude muset použít mimo střelnici. Ostatní vojáci a kontraktoři se šromáždili kolem a nevěřícně přihlíželi. Někteří z těch samých lidí, kteří se posmívali jejímu původu, teď zírali s výrazy šoku a neochotného respektu. Ona to fakt udělá, zašeptal někdo. Ta holka z paneláku jede rovnou do pekla. Kapitán Dvořák ji chytil za paži, když nasedala na místo řidiče. Aleno, poslouchejte mě pozorně. Dostaňte se tam, naložte, koho unesete a rychle vypadněte. Nesnažte se být hrdinkou, jen zachraňte, koho můžete a vraťte se živá. Alena přikývla, ruce se jí už trásly, když startovala motor. Přes čelní sklo viděla v dálce černý kouř a slyšela přerušovaný zvuk explozí. Někde tam venku bojovalo o život 12 zraněných vojáků a ona byla jejich jedinou nadějí na přežití. Když jela k bráně, vzpomněla si Alena na babiččina slova. Odvaha není o tom nebát se. Je to o tom mít strach a přesto udělat to, co je správné. Nikdy v životě se nebála víc, ale také věděla, že tento okamžik definuje, kým skutečně je. Strážní u brány jí zamávali a Alena Novotná jela se svým otlučeným pickupem vstříc zvuku střelby, svědomím, že příští hodina z ní buď udělá hrdinku, nebo jí bude stát všechno. Aleniny ruce svíraly volant tak pevně, až jí zbělely klouby, jak jela ke zvuku bitvy. Polní cesta byla drsnější, než čekala, plná výmolů a volných kamenů, které způsobovaly, že její starý pick-up divoce poskakoval. Každých pár sekund slyšela ostré praskání puškové palby, které sílilo, smíšené s hlubším duněním explozí, které jí rozechvívalo zuby. Asi 400 metrů od základny narazila na první překážku. Jít skutečně vytvořilo v cestě masivní kráter, nejméně 5 metrů široký a 2,5 metru hluboký. Okraje stále doutnaly a všude kolem ležely kusy betonu a zkrouceného kovu. Alena viděla, proč se těžká obrněná vozidla armády nemohou dostat skrz. Kráter by je úplně pohltil. Zastavila vůz a prostudovala terén. Nalevo od cesty byl strmý, skalnatý svah, který by bylo nemožné projet. Napravo byl drsnější terén, pokrytý velkými balvany a křovinami, ale vypadalo to, že její lehčí pick-up by se mohl dostat skrz, pokud bude opatrná a bude mít štěstí. Alena se zhluboka nadechla, zařadila pohon na 4 kola a sjela z cesty. Vůz okamžitě začal poskakovat a škubat, když se proplétala kolem kamenů a skrz písčité úseky. Naučila se řídit na okresních silnicích v severních Čechách, kde byl hladký asfalt luxusem, a tyto dovednosti se jí teď hodily. Podvozek vozu sténal pod náporem, ale stále se pohyboval vpřed. Zvuk střelby byl teď mnohem blíž a slyšela muže křičící rozkazy přes hluk. Mezerou v kopcích před sebou poprvé zahlédla místo přepadení. 2 ze 3 vojenských vozidel Humvee byly zcela zničené, jejich pancéřové skořepiny zkroucené a kouřící. 3. vozidlo leželo na boku a poskytovalo přeživším minimální krytí. Poručík Jirásek a jeho zbývající vojáci byli přišpendleni za tím málem krytu, co našli. Alena viděla záblesky z ústí zbraní z povstaleckých pozic ve skalách nad cestou. Nepřítel si vybral místo přepadení pečlivě, s vyvýšeným terénem, který jim poskytoval jasné palebné pole a několik únikových cest. Jak Alenin vůz přeskakoval přes obzvlášť velký kámen, kulka vytvořila na jejím čelním sklepavučinu. Povstalci si všimli jejího příjezdu. Ozvaly se další výstřely, některé dopadly na zem poblíž jejího vozu, jiné se odrážely od skal kolem ní. Alena šlápla na plyn, vědoma si, že rychlost je teď její jedinou ochranou. Dorazila na místo přepadení právě ve chvíli, kdy poručík Jirásek připravoval své muže na to, co vypadalo jako poslední odpor. Téměř jim došla munice a několik vojáků bylo těžce zraněno. Jirásek nemohl uvěřit svým očím, když viděl otlučený civilní pick-up smykem zastavit za jejich pozicí. Co to sakra je?
Zakřičel Jirásek, když Alena vyskočila ven, v jedné ruce lékařskou brašnu a v druhé pistoli. Paní, musíte odsud zmizet. Tohle je bojová zóna. Jsem zdravotní sestra, odvětila Alena přes střelbu. Kapitán Dvořák mě poslal evakuovat vaše zraněné. Už se pohybovala k nejvážněji zraněným vojákům, její výcvik převzal kontrolu navzdory chaosu kolem. První zraněný, ke kterému se dostala, byl desátník Daniel Vlček, 19letý kluk z Vysočiny, který dostal střepiny do hrudníku a břicha. Byl při vědomí, ale v těžkém šoku, obličej měl bledý a dýchal mělce. Alena okamžitě začala hodnotit jeho zranění, zatímco kulky dál svištěly nad hlavou. Zůstaň se mnou, Dane, řekla klidně a zavedla infuzi pevnýma rukama navzdory okolnostem. Budeš v pořádku, dostanu tě odsud. Podala mu léky proti bolesti a začala přikládat tlakové obvazy na jeho nejhorší rány. Druhým kriticky zraněným byl rotmistr Michal Tůma, kariérní voják po 30, který měl vážné zranění hlavy z prvotního výbuchu. Byl bezvědomý a silně krvácel. Alena rychle zjistila, že potřebuje okamžitou operaci, aby přežil, ale nejdříve ho musela stabilizovat pro transport. Poručík Jirásek se k ní připlazil. Paní, nevím, kdo jste, ale máte odvahu, jakou jsem nikdy neviděl. Kolik jich váš vůz uveze? Alena se podívala na svůj malý pick-up, pak na 12 zraněných vojáků roztroušených po místě přepadení. 4, možná 5, když budeme mít štěstí, řekla. Matematika byla brutální. Bude muset jet nejméně 3krát nepřátelským územím, aby zachránila všechny. Vezměte nejdřív ty nejhorší případy, nařídil Jirásek. Tůma a Vlček jsou kritičtí. Martinez má ošklivou ránu na noze a Novák schytal střepiny do ramene. Naložte je a vypadněte odsud. Jak Alena a 2 nezranění vojáci nakládali zraněné na korbu jejího vozu, povstalecká palba zesílila. Zřejmě si uvědomili, že se někdo pokouší evakuovat zraněné a byli odhodláni tomu zabránit. Kulky zasáhly zadní čelo vozu a rozbily zadní okno. Alena pomohla zajistit zraněné vojáky co nejbezpečněji v zadní části vozu, pomocí zdravotnického vybavení a náhradní výstroje vytvořila provizorní polstrování. Desátník Vlček rychle slábl a rotmistr Tůma zůstával v bezvědomí. Každá vteřina se počítala. Vrátím se pro zbytek, slíbila Alena poručíku Jiráskovi, když nasedala za volant. Držte pozici. Jirásek ji chytil za paži. Dámo, vy to nechápete. Příště na vás budou připraveni. Cesta zpět je pravděpodobně už zaměřená. Možná to nezvládnete. Alena se podívala na zraněné vojáky ve svém voze, pak na ostatní, kteří byli stále uvězněni na místě přepadení. Tak to asi budu muset být rychlejší a mít víc štěstí, řekla. Tihle kluci si zaslouží vrátit se domů ke svým rodinám. Když Alena jela zpět k základně se svým prvním nákladem zraněných, povstalecká palba její vůz sledovala. Jela jako nikdy předtím, využívala každou špetku dovednosti a instinktu, které měla, aby projela drsným terénem a zároveň udržela zraněné vojáky co nejstabilnější. Za ní střelba pokračovala, připomínající, že 8 dalších zraněných Čechů je stále uvězněno a spoléhá na to, že se pro ně vrátí. Zpáteční cesta na základnu se zdála trvat věčnost, ale Alena věděla, že je to jen začátek. Musela tuto jízdu absolvovat ještě nejméně 2krát a každá cesta bude nebezpečnější než ta předchozí. Alenin vůz smykem zastavil před ošetřovnou na předsunuté operační základně Sokol, kde kapitán Dvořák a jeho lékařský tým čekali s nosítky. Zranění vojáci byli okamžitě převezeni na sál, ale Alena neměla čas sledovat jejich stav. 8 dalších vojáků bylo stále uvězněno na místě přepadení a jejich munice nebezpečně docházela. Novotná, zavolal kapitán Dvořák, když Alena doplňovala palivo a brala čerstvé zdravotnické zásoby. Zpravodajci hlásí další povstalce pohybující se k té pozici. Situace se každou minutou zhoršuje. Alena si otřela krev z rukou a podívala se na hodinky. První cesta trvala 23 minutami zpět. Desátník Vlček už byl na operaci, bojoval o život a rotmistra Tůmu připravovali na urgentní operaci mozku. Alespoň teď měli šanci. Kolik si myslí, že jich zvládneš naložit při další jízdě? Zeptal se Dvořák a pomáhal jí nakládat další zdravotnické vybavení na korbu. Možná 4, odpověděla Alena, hlasem chraptivým od křiku přes střelbu. Ale pane, někteří z těch vojáků jsou na tom špatně. Nevím, jestli mohou čekat na 3. jízdu. Rádio zapraskalo hlasem poručíka Jiráska, nyní ještě zoufalejším. Základno, zbývají nám poslední zásobníky. Nepřátelská palba sílí z několika pozic. Máme další 3 muže, kteří silně krvácejí. Žádáme okamžitou podporu jakéhokoliv druhu.
Alena se vrátila do svého otlučeného vozu a všimla si, že čelní sklo je nyní kompletně popraskané a zadní okno úplně zmizelo. Díry od kulek zdobily boční panely a zadní čelo bylo ohnuté od poškození střepinami. Ale motor stále běžel a to bylo vše, na čem záleželo. Druhá cesta na místo přepadení byla ještě děsivější než první. Povstalci se skutečně přeskupili a Alena se ocitla v křížové palbě z několika směrů. Musela jet jinou cestou, objíždět kráter širším obloukem a přiblížit se z jiného úhlu. Když dorazila na pozici vojáků, situace se výrazně zhoršila. Byli teď úplně obklíčeni s nepřátelskou palbou přicházející ze 3 stran. Od její první návštěvy bylo zraněno několik dalších vojáků, včetně samotného poručíka Jiráska, který dostal kulku do levé paže. Paní, neměla jste se vracet, zakřičel Jirásek, když Alena vyskočila z vozu. Je to příliš nebezpečné. To není na vás, abyste rozhodoval, pane poručíku, odpověděla Alena pevně. Už se pohybovala k nejkritičtěji zraněným. Našla vojna první třídy Kevina Martineze s vážným zraněním nohy, které přerušilo tepnu. Rychle ztrácel krev a bez okamžitého zásahu by během několika minut zemřel. Pracujíc pod palbou, Alena nasadila škrtidlo a zavedla další infuzi. Kolem ní zbývající vojáci pokračovali v opětování palby, ale jejich munice byla téměř vyčerpána. Slyšela charakteristický zvuk pušek AK-47, jak se přibližovali, zatímco povstalci stupňovali svůj útok. Dalším zraněným byl desátník Jakub Novák, který schytal několik střepin do zad a ramene. Byl při vědomí a snažil se dál bojovat navzdory svým zraněním. Sestro, ještě můžu střílet, naléhal, ale Alena viděla, že má silné bolesti a ztrácí krev. Jedeš domů vojáku, řekla, podala mu léky proti bolesti a obvázala mu rány. Šetři síly. Nakládání zraněných do jejího vozu pod silnou palbou byla noční můra. Kulky dopadaly na zem všude kolem nich, jak Alena a nezranění vojáci horečně pracovali na zajištění dalších 4 zraněných na korbě. Poručík Jirásek navzdory svému vlastnímu zranění pomáhal koordinovat evakuaci. Tohle je nejhorší, co jsem kdy zažil, řekl Jirásek Aleně, když pracovali. Snaží se naši pozici úplně přemoci. Jestli můžete předat zprávu na základnu, řekněte jim, že potřebujeme okamžitě leteckou podporu nebo dělostřelectvo, jinak se my ostatní odsud nedostaneme. Alena se podívala na 4 vojáky, kteří zůstali na místě přepadení, včetně Jiráska. Všichni byli teď zranění, někteří vážně. Její vůz už byl přetížený 4 zraněnými a věděla, že tohle může být její poslední šance někoho zachránit. Vrátím se, slíbila Jiráskovi. Nikoho tu nenechám. Zpáteční cesta s druhým nákladem zraněných byla nepřetržitým bojem. Povstalecká palba sledovala její vůz více než kilometr a musela jet v serpentinách, aby se vyhnula zásahu. Jeden ze zraněných vojáků vzadu, vojín Martinez, upadl do šoku ze ztráty krve a Alena musela 2krát zastavit, aby mu pod palbou poskytla urgentní lékařskou péči. Když dorazila na základnu s druhou skupinou zraněných, kapitán Dvořák ji přivítal se zničující zprávou. Aleno, mám špatné zprávy. Satelitní snímky ukazují nejméně 30 povstalců zbíhajících se k té pozici. Přinášejí těžké zbraně. Jestli se tam vrátíš, možná se nedostaneš zpět. Alena se podívala na svůj vůz, který teď držel pohromadě spíše odhodlání než kov. Motor se přehříval, chladič byl proražený kulkou a podvozek byl téměř zničený z drsného terénu. Ale ještě jednu cestu by mohl zvládnout. Pane, jsou tam ještě 4 vojáci, včetně jejich poručíka, řekla Alena. Její hlas byl pevný navzdory vyčerpání. Dala jsem jim své slovo. Dvořák studoval její tvář a viděl něco, co mu připomnělo, proč se kdysi přidal k armádě. Tak si pospěšte, řekl tiše. A novotná. Vraťte se živá, to je rozkaz. Zatímco se Alena připravovala na to, co věděla, že bude nejnebezpečnější cesta jejího života, myslela na vojáky stále uvězněné na místě přepadení. Poručík Jirásek věřil svým mužům natolik, že je vedl do nebezpečí. To nejmenší, co mohla udělat, bylo věřit v ně natolik, aby je přivedla domů. Vlezla zpět do svého otlučeného pick-upu, rychle se pomodlila a jela vstříc zvuku střelby ještě jednou. 4 další čeští vojáci spoléhali na ženu, kterou kdysi nazývali Paneláková holka, aby zachránila jejich životy. Alenin vůz sotva jel, když se po třetí přiblížila k místu přepadení. Z poškozeného chladiče se valila pára, motor zlověstně klepal a musela bojovat, aby udržela vozidlo v přímém směru. Přes své zničené čelní sklo viděla, že situace se stala zoufalou. Povstalecký útok dramaticky zesílil.
Poručík Jirásek a jeho 3 zbývající vojáci byli nyní zcela obklíčeni, uvězněni za převráceným Humvee s nepřátelskými bojovníky blížícími se ze všech stran. Alena viděla záblesky z ústí zbraní z nejméně tuctu pozic ve skalách nad nimi a vzduchem se neslo charakteristické svištění raketových granátů. Jiráskovo rádiové vysílání bylo přes střelbu sotva slyšitelné. Základno tady Bravo 6. Došla nám munice a budeme přemoženi. 4 osoby zbývají, všechny zraněné. Řekněte našim rodinám, že jsme splnili svou povinnost. Alena věděla, že tohle je sebevražedná mise. Racionální by bylo otočit se a nahlásit, že pozice je ztracena. Ale když se podívala na 4 vojáky zoufale bojující o své životy, uvědomila si, že racionalita s tím nemá nic společného. Tohle teď byli její pacienti a ona nikdy nestratila pacienta bez boje. Místo, aby se přiblížila k pozici vojáků přímo, udělala Alena rozhodnutí, které překvapilo i jí samotnou. Rozjela se svým vozem přímo proti největší koncentraci povstaleckých bojovníků, troubila a jela tak rychle, jak jen poškozené vozidlo zvládlo. Nečekaný útok zezadu zmátl nepřítele a odvedl jejich palbu od uvězněných vojáků. Kulky rozbily to, co zbylo z jejího čelního skla a prorazily díry kapotou vozu. Ale Alena jela dál. Prorazila malou povstaleckou pozici, rozprášila bojovníky a koupila Jiráskovu týmu drahocenné vteřiny na přeskupení. Alenin vůz konečně zasl jen 50 metrů od pozice vojáků. Motor se úplně zadřel. Popadla svou lékařskou brašnu a pistoli a běžela skrz hustou palbu, aby se dostala k převrácenému Humvee, kde se Jirásek a jeho muži ukryli. Paní, co tu sakra děláte? Zakřičel Jirásek přes hluk. Jeho levá paže byla nyní v provizorní smyčce a měl další zranění na noze. Ostatní 3 vojáci byli v ještě horším stavu. Řekla jsem vám, že se vrátím, odpověděla Alena a okamžitě začala ošetřovat nejkritičtěji zraněného vojáka, rotného Roberta Chena, který dostal kulku do hrudníku a těžce se mu dýchalo. Situace byla beznadějná. Byli zcela obklíčeni povstalci, kteří se nyní pěšky blížili k jejich pozici. Alenin vůz byl zničený, takže neměli žádný únik. 4 zranění vojáci neměli prakticky žádnou munici a letecká podpora byla stále nejméně hodinu daleko kvůli písečné bouři. Ale Alena měla jednu výhodu, kterou povstalci nečekali. Byla teď naprosto nebojácná. Poté, co už 2krát riskovala svůj život, aby zachránila 8 vojáků, byla odhodlaná neselhat u posledních 4. Rychle pracovala na stabilizaci Chenovy hrudní rány, zatímco kulky svištěly nad hlavou. Pane poručíku, řekla Jiráskovi, kolik vám zbývá granátů? Jirásek zkontroloval svou výstroj. 2 tříštivé a 1 dýmový. Proč? Alena ukázala na úzkou strž asi 30 metrů daleko. Pokud se dostaneme do té rokle, možná se tam udržíme, dokud nepřiletí letecká podpora. Ale budeme potřebovat krycí palbu, abychom tam dostali zraněné. Jirásek na ní zíral. Paní, to je 30 metrů otevřeného terénu pod přímou palbou. To je sebevražda. Zůstat tady taky, odpověděla Alena věcně. Už začala připravovat zraněné vojáky k přesunu, vytvářela improvizovaná nosítka z vybavení zachráněného ze zničených vozidel. To, co následovalo, se bude ve vojenských kruzích vyprávět léta. Společně Alena a 4 zranění vojáci provedli jeden z nejodvážnějších taktických přesunů, o jaký se kdy tak malá, zdecimovaná skupina pokusila. Jirásek použil své zbývající granáty k vytvoření krycí palby, zatímco Alena fyzicky nesla a táhla zraněné vojáky přes otevřený terén pod silnou nepřátelskou palbou. Rotný Chen, který vážil téměř 90 kg, musel být nesen celý. Alena nějak našla sílu ho táhnout po kamenité zemi, zatímco povstalecké kulky vířily prach všude kolem nich. Vojín 1. třídy Tomáš Novák, navzdory vážnému zranění ramene, pomáhal nést své spolubojovníky. Přesun do strže trval 6 minut, které se zdály jako hodiny. Alena podnikla 4 samostatné cesty přes smrtící pole, pokaždé nesla nebo pomáhala zraněnému vojákovi do bezpečí. Než se všech 5 dostalo do relativního bezpečí rokle, byla 3krát škrábnuta kulkou a zasažena střepinou do levého ramene. Ve strži našli lepší obranné pozice mezi skalami. Alena pokračovala v poskytování lékařské péče, zatímco se vojáci připravovali na to, co považovali za svůj poslední boj. Poručík Jirásek dokázal zachránit 1 funkční rádio a nahlásil jejich polohu na základnu. Základno, tady Bravo 6. Jsme ve strži přibližně 200 metrů jihovýchodně od původního místa přepadení. Máme tu 1 civilní kontraktorku, která předvedla výkon nad rámec svých povinností. Pokud se odsud nedostaneme,
Ujistěte se, že se někdo dozví, co dnes Alena Novotná udělala. Hlas kapitána Dvořáka se okamžitě vrátil. Bravo 6, letecká podpora je 5 minut daleko. Pokud je to možné, označte laserem nepřátelské pozice. Ale povstalci ještě neskončili. Utrpěli ztráty během Alenina nečekaného útoku vozidlem a nyní byli odhodláni dokončit práci a zlikvidovat malou skupinu Čechů. Jak se nepřátelští bojovníci blížili ke strži, Alena si uvědomila, že 5 minut může být příliš dlouhá doba na čekání. Podívala se na poručíka Jiráska a 3 další zraněné vojáky, kteří jí svěřili své životy. Tak, chlapci, řekla a zkontrolovala svou pistoli. Neušla jsem takovou cestu, abych to teď vzdala. To, co následovalo, se mělo stát jedním z nejpozoruhodnějších posledních odporů v moderní vojenské historii. 5 zdecimovaných Čechů, včetně ženy, kterou kdysi odmítali jako panelákovou holku, se připravovalo bojovat proti 30 povstalcům v zoufalé bitvě o přežití. Zvuk blížících se vrtulníků byl nejkrásnější věc, jakou kdy Alena Novotná slyšela. 2 útočné helikoptéry Mi-24 se objevily nad hřebenem právě ve chvíli, kdy povstalečtí bojovníci zahájili svůj finální útok na strž, kde se ona a 4 zranění vojáci ukryli. To, co následovalo, bylo rychlé a rozhodné. Piloti vrtulníků, vedeni laserovým značkovačem poručíka Jiráska, rozpoutali zničující palebnou sílu na povstalecké pozice. Řízené střely a 30 mm kanóny během několika minut proměnili místo přepadení v pustinu. Několik přeživších povstalců se rozprchlo do hor, jejich útok byl zcela zlomen. Zdravotnický evakuační vrtulník přistál na mítině poblíž strže a během několika minut byli všichni 4 zranění vojáci nakládáni na nosítka. Alena odmítla lékařské ošetření, dokud si nebyla jistá, že každý voják je stabilizovaný a dostává náležitou péči. Teprve potom dovolila zdravotníkům ošetřit její vlastní rány. Let vrtulníkem zpět na předsunutou operační základnu Sokol poskytl Aleně první klidnou chvíli za několik hodin. Podívala se na zraněné vojáky připoutané na nosítkách kolem sebe. Všichni naživu, protože se odmítla vzdát. Poručík Jirásek, navzdory svým zraněním, se slabě usmál a stiskl jí ruku. Paní, řekl přes hluk vrtulníku, nevím, jak vám poděkovat za to, co jste dnes udělala. Alena mu jen stiskla ruku zpět. Udělal byste pro mě to samé, řekla prostě. Zpátky na základně se zpráva o Aleniných hrdinských činech už rozšířila po celém zařízení. Ti samí vojáci a kontraktoři, kteří se jí ještě před pár hodinami posmívali kvůli jejímu původu, teď s úžasem sledovali, jak kráčí po základně, uniformu roztrhanou a skrvavenou, tvář špinavou od prachu a střelného prachu. Kapitán Dvořák ji potkal u ošetřovny. Novotná, řekl hlasem plným emocí. Za 22 let ve službě jsem nikdy neviděl nic podobného tomu, co jste dnes udělala. Sama jste zachránila 12 vojáků, 12 českých životů. Dopad Aleniných činů sahal daleko za předsunutou operační základnu Sokol. Během několika dní o jejím příběhu informovala hlavní zpravodajská média po celém světě. Česká sestra zachránila 12 vojáků v Afghánistánu, hlásali titulky. Vojevůdci z generálního štábu jí osobně telefonovali, aby jí poděkovali za její službu. Ale pro Alenu byla skutečná odměna v dopisech, které začaly přicházet od rodin vojáků, které zachránila. Matka Daniela Vlčka napsala z Vysočiny. Můj syn mi řekl, že se v nejhorší chvíli jeho života objevil anděl a odnesl ho do bezpečí. Děkuji vám, že jste mi přivedla mého chlapce domů. Manželka poručíka Jiráska poslala fotografii jejich 2 malých dcer s poznámkou: tyto holčičky stále mají svého tatínka díky vaší odvaze. Nikdy nezapomeneme, co jste pro naši rodinu udělala. Oficiální vyšetřování incidentu armádou vedlo k tomu, že Alena obdržela medaili za hrdinství, nejvyšší státní vyznamenání, které může civilista obdržet. V citaci se mimo jiné uvádělo za mimořádné hrdinství a obětavou službu nad rámec povinností tváří v tvář nepřátelské akci. Alenina babička byla převezena do Prahy na slavnostní ceremoniál, kde sledovala, jak její vnučka přebírá vyznamenání od prezidenta republiky. Vždycky jsem věděla, že ta holka v sobě má něco zvláštního, řekla novinářům. Jen potřebovala správný okamžik, aby to ukázala světu. Ceremoniálu se zúčastnilo všech 12 vojáků, jejichž životy Alena zachránila. Složili se a koupili jí dárek. Malý zlatý přívěsek ve tvaru anděla strážného. Od vojáků, které nikdy nenecháš za sebou, stálo na nápisu, ale snad nejvýznamnější uznání přišlo z nečekaného zdroje. Vojáci a kontraktoři na předsunuté operační základně Sokol, ti samí lidé,
kteří ji kdysi odmítali jako panelákovou holku, jí před jejím návratem domů do Čech předali pamětní desku. Stálo na ní: Aleně Novotné, nejstatečnější Češce, jakou jsme kdy poznali. O 3 měsíce později se Alena vrátila do severních Čech s dostatkem peněz na to, aby koupila babičce malý domek se zahrádkou, o kterém vždy snili. Ale vrátila se i s něčím cennějším. S poznáním, že odvaha a hrdinství nemají nic společného se společenským postavením, vzděláním nebo původem. Alena se vrátila k práci traumatologické sestry v nemocnici v Ústí nad Labem, kde ošetřovala pacienty se stejným nasazením, jaké projevila v Afghánistánu. O své službě v armádě mluvila jen zřídka, raději nechávala mluvit své činy. Za tichých večerů sedávala na verandě babiččina nového domu a četla dopisy od vojáků a jejich rodin. Poručík Jirásek byl povýšen na kapitána a sloužil v Německu se svou ženou a dcerami. Daniel Vlček se úplně zotavil a studoval na záchranáře, inspirován lékařskou péčí, která mu zachránila život. Těch 12 vojáků zůstalo s Alenou v kontaktu a vytvořili pouto, které trvalo po celý jejich život. Nazývali se Alenina četa a každý rok se 15. Října v den výročí přepadení setkávali, aby ukctili ženu, která je odmítla nechat za sebou. 5 let po incidentu v Afghánistánu dostala Alena pozvání, které ji překvapilo. Armáda České republiky zaváděla nový výcvikový program pro bojové zdravotníky a chtěla, aby pomohla navrhnout osnovy. Chceme naše zdravotníky naučit ten druh odvahy pod palbou, který jste předvedla, vysvětloval dopis. Alena pozici přijala a následující desetiletí strávila výcvikem tisíců vojenských zdravotníků. Učila jen lékařské techniky, ale něco důležitějšího, že každý život stojí za záchranu bez ohledu na osobní cenu. Její studenti ji nazývali Anděl strážný a mnozí z nich pokračovali v záchraně životů v bojových zónách po celém světě. Žena, které kdysi říkali paneláková holka, se stala legendou. Vojenské akademie studovaly její činy jako příklad mimořádného hrdinství. Byly o ní napsány knihy a byl založen stipendijní fond na její jméno, který pomáhal mladým lidem z nevýhodněného původu v kariéře ve vojenském lékařství. Ale Alena nikdy nezapomněla, odkud pochází, ani na lekce, které se naučila, když vyrůstala v severních Čechách. Ve svém rodném městě založila bezplatnou lékařskou kliniku, která sloužila rodinám, jež si nemohli dovolit zdravotní péči. Každý pacient dostal stejnou úroveň péče, jakou poskytovala zraněným vojákům v Afghánistánu. O mnoho let později, když se jí mladý reportér zeptal, co jí motivovalo riskovat život pro vojáky, kteří se k ní chovali špatně, její odpověď byla prostá. Ti kluci nebyli moji nepřátelé. Byli to vystrašení mladí Češi daleko od domova, stejně jako já. Když někdo potřebuje pomoc, nepřemýšlíte o tom, jestli si ji zaslouží, prostě pomůžete. Alena Novotná se nikdy nevdala ani neměla vlastní děti, ale stala se mateřskou postavou pro desítky vojáků a jejich rodin. Na její slavnostní odchod do důchodu z vojenského výcvikového programu přišlo přes 200 lidí, včetně všech 12 vojáků, které zachránila, a jejich dětí. Podplukovník Jirásek, nyní vysoký důstojník, na ceremoniálu promluvil: Alena Novotná dokázala, že hrdinství není o hodnosti, vzdělání nebo společenském postavení. Je to o odvaze udělat to, co je správné, když všichni ostatní říkají, že je to nemožné. Ten den v Afghánistánu nám nezachránila jen životy. Naučila nás, co to znamená být skutečně statečný. Alena strávila svá poslední léta v malém domku, který koupila pro svou babičku, obklopená fotografiemi vojáků, které zachránila, a dopisy od jejich dětí. Zemřela pokojně ve věku 78 let a jejího pohřbu se zúčastnilo přes 1000 lidí, včetně aktivních vojenských příslušníků z celého světa. V jejím rodném městě byla postavena nemocnice Aleny Novotné, která slouží venkovským komunitám v severních Čechách, které byly dlouho zanedbávané. Nad vchodem je bronzová deska s její fotografií a jednoduchým nápisem: Dokázala, že hrdinové pocházejí odevšad. Dnes se Alenin příběh stále vypráví ve vojenských výcvikových programech, jako příklad toho, co může dokázat jediný člověk, když se odmítne vzdát ostatních. Žena, které říkali paneláková holka, ukázala světu, že skutečná hodnota se neměří podle toho, odkud pocházíte, ale podle toho, co jste ochotni udělat, když vás ostatní nejvíce potřebují. Její odkaz žije dál v každém životě zachráněném zdravotníky, které vycvičila, v každém pacientovi ošetřeném na klinice, kterou založila, a ve 12 vojácích, kteří se dožili toho, aby viděli vyrůstat své děti. Protože jedna statečná žena se rozhodla, že každý život stojí za záchranu bez ohledu na cenu.